Nice, máme splněno. Paráda, tak. Oh! Holy fuck! Okay. Nice. Tak. Další úkol, slič klíč od dolu. Jo. Tady ještě ty buzeranti budou zase. Nebo ne? Ne. Fajn. Ještě že tak. Jenom musíme zase zabít znovu. Dokumenty! Tak. Ička. Nefunkční. Slash save house, to půjdem pak. Tak, nefunkční větrníky. Jeden je hned tady. Koukám. Jako půjdem zapnout. A no, pak máme nové mise, koukám. No to byly u Claptrapa. Tak, jeden je zapnutý. Jdu zapnout další. Oh shit. Dobrý. Joink. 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 Tak další je zapnutý a ten třetí je u tebe. No tady je víc, ne? Těch... Já už jsem zapnul dva. Tohle je poslední, co potřebuji zapnout. Tak, máme taky splněno. Tak. Sledge save house, to je... What the fuck? Borci se tady spavili. To jsou ty, co jsme zabíjeli. Že to nebyl badass, ty. Lol, kolik mu zbylo, jenom. Ještě někde jeden. On je vevnitř. Je on je na střeše. Nice, paráda. Já, co? Ty se prostě otevřela z ničeho nic garáž, chápeš to? OK, takže my máme namířeno. WTF. Nevím, jak se rychle otvírá to. Tak. Ke sledžovi, no. Máme to označený. Ty jsi nechal káru, ty káre. Ne. Ježi, půjdeme odevzdat k němu ty úkoly a pak půjdeme dál. Tak, pohoda. A máme další point. Rychlost střelby, snížení zpětného rázu, rychlost dobíjení štítu, míra regenerace z munice. Tak, to budeme chtít. Tak. Tak. Jo, L-ko jsou úkoly, OK. Potřebujeme použít brokovnici a SMG, aby jsme... Jo, tady toho je víc, koukám. Zápalné zabití.
Rozleptané ksichty. Tak můžeš, můžeme teleport teda. Nemá cenu si převolávat, když jdem pryč. Pohodíčka! Jahodíčka. Tak jo. Tomu je teď dobrá hra. Je to úplně nejvíc hra. Tak. Jo, tady jsou ty vylepšováky. Si asi koupíme. Takže my potřebujeme na snipera. 208 máš, jo? Kup si ho. Co? Štít 208. To teď štít ne, teď si vylepšíme na snipa tu nosnost. My máme jako docela dost peněz, ne? Máme 24 tisíc. Jo jo. Na ostřelovačky tady. Zvětšila se ti kapacita na 72? Ne, 48 mám furt. Tak si tady koup ten zvětšovák, teda je to úplně dole, no. Tady. Tam, pojde tam bez potem vylepšovat. Jako já mám kapacitu 127. Ale asi jo, čeče, se to bude chtít. Prodám tento štít. Vybavený stojí za prd teda. Tak, tenhle ten je napred. Napred. A ostřelovací pušku jsem ti koupil, jo? A SMGčko ještě koupíme. Já je potřebuji level 13. Oh my god, teď nemám žádný štít. To nic. Si počkám na 13. V pohodě. Tak. Já nevím, to nemá cenu, já se většinou podívám, jestli to má lepší jakoby staty. Apeš. Teď nevím, co myslíš. Jo, ty jsi skoupil SMGčko, jo? Ne, kapacitu jsem zvětšil. Jo, takhle. V pohodě. Tak, tady budou šiváci. Tady ještě nemáme auto, viď? Nope. What the fuck? Nice. Holy fuck, badass. OK. Dost v pohodě. To si děláš prdel. Nech mi toho... Dobrý. Critical. Otevři tu hubu. Prdele, ještě jednou. Tak, správně. A běží další. Další dva. Nice. Nice. Počká, cože, to má taky level 13. Ježíš. Tak to jsme za chvilku. Jo jo. Holy fuck!
Ale faskák. Ty půjdeš dovnitř? Děláš si ze mě prdel? Holy fuck. I když? Dobré, v pohodě. OK. Bacha, tady ještě jeden, ještě jeden, ještě jeden. Jak si tam čupnul, frajer? Nějakej chcípa? Vyleze, strupky. Dobrý, v pohodě. Nice. Good job. Jo, tady už je to trošku složitější, no. Tady ty byly kurva obrněný. Mám přebyto, raketometo. Čeho, už mám jenom 40 zase do ty snipy, ty vole. Mám 35. Tady pozor, vpravo jsou hajzlí. Tam se nahoře. Počkej, já snipnu. On taky snipu, veď. What the fuck? Nice. Ty nemáš na dálku, to už je slyšet, jak když vystřelíš. Ohohohohohoho, jak zdechnu. Mám na dálku. Mám snipu. What the hell? Za kolik ty dáváš ty kritiky? Za dost, jo. Za 274, hele. Ale ten kolik? Za 274. Tyhle ty badass psychika, to je úlet, ty vole. Nice, dobrá práce. Já dávám za 700, ty vole. Tak to je dost. What, granát! OK, tak to jsem nemusel používat, ale... Whee! Co jste v pekle? Tak. Tohle je dobrý bullshit, no. Level 4 zbraň. GG, na tady tom... ...týru. Nemá tady, jo, žádný bedničky. No, zkusím vyskočit na střechu, vidíme. Může být různě. A něco si sebral, koukám. Jo, hodně tady tohle. Jo, tady vzadu. OK. Kam my máme vlastně namířeno? Holy shit, tam doprava. OK. A checkpoint, nice. Tak. Oh shit. Nice. Dostal na dva hity skoro půl HP. To je ono. Ty máš silnou zbraň, tyjo, teď. Tu snipu. Tady to bude taky dost. Granát! Granát! Jo, jo. Nevím, kam ho hodil, tyjo. Dobrý. Je jich dost, čeče.
Tak to jsem použil úplně legendárně, tyhle tu abilitku moji. Ty animačky smrtí, to je úlet. Lol. Tady vpravo nahoře jsou, koukám. LOL! Nice. Těžký Mortal Kombat, ty vole. Jak si fatality, vole. Jo, no. Oh! Nice. Pozor, běží plamenej. Burning Psycho. Já jsem netrefil, mg. Nice. Target hit. Yeah, baby. Yeah, baby. Jeden je tam někde. Já přebyl. Tyhle, tam je zase psycho, badass nejspíš určitě. Jo, jo, badass, no. On nějak je bloknutý. Ho asi půjdem osvobodit, čeče. Já mu dávám kritiky, kámo, za 5 kilo. Tyhle, jsem se malem odejbal sám, tyjo. Nice. Ty kokos, to je úlet toto. Tak co tady bylo, že tady byl badass? WTF, jo. Tam mám 12 hiltů, by the way. Já sedm, no já mám 17, ty seš plnej. Jo, to seš ty, haha. Potřebuji ten level 13, abych měl ten štít, ty vole. Jsem tam ty štíty prodal, už jsem nechtěl kupovat nic na zpátek. Ještě nemáš 13? Ne. Ale už jsem sebral nějaký štít, hele. V pohodě. Alespoň 67. To je cool. Tady je spousta beden. A spousta nábojů. Že by mohlo být něco nahoře, myslím. Jest, tady je velká bedna se zbraněma. Holy shit! Ty máš jakou tu snipu? 153? No. 136. A tak mi hoď tu 136, tady máš ještě silnější. To je 153. Pak nahoře. Tohle to má, jo, tady to má lepší kadenci. To je taky 13. level, omg. What the fuck? Nice. Čeká, to není ono. Sniperku, bitch. Mi hoď, lepší, bitch. Mám 70, hoď mi tu 136. Ty vole. Jako, ale neprodávej, jo? Já nevím, jestli nebudu chtít zpátky. Máš lepší snipu, ty ve s lepšíma statama, co bys si chtěl vracet. To jo, ale má to blbý zaměřování. Okej. To mám použít tady? Jo jo. A jdeme pro bosíka. Je ten sledge. Ten snipa, co máš ty, tam má úplně libový to zaměřování, já se s ním dával furt hlavy, kam ono má za chůze. Lul.
No, tak ten... Okej. Ty, teď jsem chtěl, abys... Stůj, ne, občas taky. To ty už, ty si nakupuješ, jo? Frajer. Je a děláš si mě prděl? No je pozor, ty už jsou silnější. Ty jako docela nakládaj. Trošku jsem je potrápil raketometem. A tady si může koupit lékárničku vlastně. OK. Jako nic neměli. Ježíš, zase ten badás. Ty kam běžel? Tě rád zvednu, ale no jasně, ještě další. Tě nestihnu asi zvednout. No, dej ho! To já jsem si sám shodil štít, jo, mega. Ty vole, tohle to jsou taky badass, ty vole. Nice. Ty už nesmíme snipit oba dva. Jeden je musí prostě tahat a druhý je musí snipit. Tak jasně, OK, tak já budu ten tahoun. Hodím tam tady to. Jo, tady je vedlejší úkol, tyjo, tady je ten claptrap, tyjo, nevím jak se teď k němu dostat. O, oh, byl kritikál podle zvuku. What the hell? OK, tak tohle. Granát, pozor. What? Ten je kurva velký. Wow. Wow, OK. To není dobrý. To není vůbec dobrý. Můžeme se aspoň něco ještě nastřílet, no. Ale nic, to je jako nic. To je hardcore. Ty vole, 12.56, rip, ty vole. Rip money! To je dobrý úlet, co? Ty krávo!
What? A to jsem se jenom objevil, ty vole. Jo, můžu hodit turetu. Vždycky vyhodíš tu turetu, já si můžu stopnout za ten štít a prostě ho soli do hlavy. Jo. Ej, wanna die! On nechtěl umřít! A si stopojoval a umřel, to je frajer, co? I wanna die, ty vole, to je frajer. Čo žádný heal jako jo. Žádný, no. Ale účinnost granátu je vyšší. Já mám turetu, která léčí hlavně, takže v tom fightu tam budu házet tu turetu. Já potřebuji toho claptrapa tady někde splašit. Jo, to bude až teď asi možná, no. Bacha. Ale ona úplně hrozně pomalu střílí, tady ta snipa, kámo. Ale má mega damage. Jo, ale střílí úplně pomalu. A máš ještě perky právě na to. Dávaj si na to perky a budeš dávat ještě větší damage. What the fuck? Neházel granát? Třeba to nestihnu. A ty jsi už u něj, okej. Okay. Ok, tak tenhle ten úkol určitě uděláme, on nám úkol... A tady si vynechal skrýž se zbroně malou. Rajer, ale když ono to je moc nic, no. Švěsta dobrý, viď? Tady pak nám to... Počkej, já dám ten claptrapa, ještě se vrátím. No ty seš frajer. Tyhle ty jsou vtipný, no, trošku.